Každá ze škol, která je obsažena na této výstavě, tak kromě té vzdělávací funkce, tak má i nějakou sociálně kulturní roli v daném místě, protože se nachází v menším prostoru, menším městském prostoru a dokáže na sebe nebo do sebe nasávat to, co je charakteristické pro dané město a zároveň důležitým způsobem vysílat nové impulzy do města samotného. To znamená, že přítomnost takové umělecké školy je mnohem viditelnější, než třeba by se stalo, nebo je obvykle a je viditelné třeba v Praze. A ten moment té nějaké sociokulturní role je velmi dobře viditelný právě u fakulty umění a designu v Ústí nad Labem, protože ta vzniká nejenom z nějaké vnitřní potřeby určité části výtvarné scény mít k dispozici přímo v místě školu, ale zároveň mít určitý aparát, který umožňuje dohledat kontinuitu daného místa, daného města. Ústí je jedno z těch měst, které utrpělo velké ztráty v průběhu druhé světové války a potom následně komunistického režimu, kdy došlo k masivnímu přestěhování lidí, celých rodin a ztráta právě toho vnitřního příběhu města je často viditelná u projektů, které se na fakultě umění a designu řeší, a to je dobře patrné také na příkladě práce Michaly Telenové, kterou jsme vybrali právě jako tu reprezentantku školy, která si vybrala naprosto efemérní sbírkový předmět, který se objevuje v Ústí, v muzeu, městském muzeu, který je dar Berty Richtera. A je to živůtek, svatební živůtek, který její příbuzná Anna Richter měla už někdy v roce 1849, kdy se vdávala se za majitele kavárny, která měla svoje místo na dnešní Pařížské ulici, v místě, kde později vznikl od stavebníka Josefa Fischera nový objekt, artdekový objekt, který tam je přítomný dodnes a ve kterém působí pojišťovna Kooperativa. A Michala Telenová se snaží tím, jak kombinuje a upravuje snímky právě toho v jiném případě naprosto nezajímavého zbytkového předmětu, který by už asi nikdy svoje místo v výstavním projektu nenašel, ale ona si ho bere, dělala kopii tohoto živůtku a oblékla ho na modelku, kterou vkládá do prostředí, historického prostředí a toho novodobého prostředí a zároveň hledá způsob vytvoření nějakého spojení historie a současnosti a zároveň je to doklad toho zájmu být nositeli těch příběhů, které se ztratily, které nám byly vyrvány, ke kterým ale pořád máme nějakou vnitřní zodpovědnost. Michal Max Mráz, začínáme tady u tohoto fanzinového časopisu, vytvořil fanzinový časopis, ve kterém se zabývá možností vložení systémové chyby v rámci příběhu, který je interaktivní, který umožňuje hledat nebo volit si způsob dalšího pokračování, ale ta tvorba příběhu je generována umělou inteligencí. A přece jenom on hledá ještě způsob, jakým udržet nějakou kontrolovatelnost takto vytvářených nebo generovaných příběhů právě tím, že sleduje chybu, která se tam vyskytuje a pro něj ten moment té přítomnosti chyby se stává tím hlavním motivem. Josef Schubert ve své diplomové práci řeší budoucnost
dystopickou, která ale podobně jako v případě Michaly Rožnovské, tak může díky tomu, co se ve světě odehrává, nabrat velmi reálných kontur. To, co pro něho je důležité a to, co umístuje do rastru vápenců cementových tvárnic, tak je technologický moment, který může zásadním způsobem intervenovat do politického vývoje a stát se jakýmsi katalyzátorem nové situace, ve které dostane navrch určitý typ vůdcovství. A Josef Schumert hledá tu polohu, kdy najednou z té technologické zdatnosti se může velmi jednoduše, která se může jednoduše převrhnout do něčeho, co naopak začíná člověka kontrolovat a uvrhává ho do nového typu totality. Poslední projekt z Fakulty umění a designu je právě ten, který poukazuje na tu druhou část profilu školy spojenou s designem, tak je Josef Obert, který se rozhodl, že zkusí oživit zvonařské řemeslo a hledal podobu zvonu, který by byl použitelný v hotelích a tvořil 4 typy, které můžou být při vstupu do hotelu, můžou být na recepční desce a můžou být také součástí přívěsku na klíče.